Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou e-plný kruh a pustíme se do druhého cvičení. Přečtěte, prosím, zadání. Děkuji. Přečti sloupce. Dobře, vezměte si záložku nebo bílou pastelku a budeme číst společně sloupečky. Tak, první. Jdeme na to. M. M. Druhý. L. A tady protáhnout. L. Výborně. Tady je kytička. E. A pozor na motýla. M. Me. Čtvrtý sloupeček. Dlouze. E. A motýl le. Předposlední sloupeček. Budeme střídat motýla. Me. Le. A tady budeme také střídat motýla na stejnou kytičku. Le. Me. Výborně, společně jsme to zvládli. Nyní to zvládnete samostatně. Přerušte video a zase se vraťte, protože budeme ještě procvičovat. Držím vám palce, ať vám to jde. Děkuji, že jste poctivě přečetli celé cvičení. Takže ještě jednou já, jak jsem to slyšel, tak čteme sloupce. M, me, l, le e me e le me le le me no a nyní budeme procvičovat tak a čtete m me l l e l e m e l e l me, Le. Le. M. Výborně. Že se to někomu zdálo pomalu, nebojte v následujících cvičeních zrychlovat. Budeme.